Dneska tady jsme u mého prvního videa a zároveň i let's play z Minecraftu. Je to na mobilu, jak jste si mohli všimnout, a je to verze 0.14.0, ale je to alpha build, takže je to ještě nedodělaný, ale furt lepší než nic. Dá se stáhnout skoro všude. Stačí si třeba tady, vytvoříme si nový svět. Třeba si do Google napíšete Minecraft Pocket Edition a myslím si, že to je třetí ikona. Nevadí? Ne, no tak víte, spawnili jsme se na rozblbém místě. Tady pokácíme strom a musíme rychle z vody pryč, protože, jak by řekl Nejfake, velké riziko napadení lachtana. Pokácíme nějaký ten strom. Ten se bude hodit. Tak, zatím aspoň jeden. Ať máme aspoň něco. Nicméně tady ten let's play, ten si nebudu nějak dodělávat, když to nebudu natáčet, takže vždycky si to ukončím a budu to natáčet jenom s váma. Takže co, my si tady teď craftíme toto a aspoň jeden stick. Tady jedny. No, strom si sázet nebudu. Hop. Kdyby něco, tak ať máme aspoň jednu zbraň. No, zbraň se to ani tak nazvat nedá. Pokácíme ještě jeden strom. Nicméně, až si budeme stavět barák, tak dřeva budeme potřebovat hodně, ale hodně moc. Taky nějaký ten stone. Slyším tu ovci, tak dokácím tady ten... To je jako ovce, kde jsi? Ovce... To by tu zmna teď potřebuju. Tady je slepice. Na jídlo dobrý. Tak ne, já nesmím sprintovat. Ne, pojď sem. Slepice blbá, nechci moc sprintovat. Na 2 rány, jo. A ještě tamhle někdy byla kráva. Jo, tady je. 1, 2, 3. Tak budeme si na 4, 5, 6. Tak na 6. Nevadí, ale nějaký to jídlo máme. A tady je ovce. Ovce tu musíme mít. 3, 4. Jo, máme vlnu. A ještě tady pokácíme. Zabijeme jednu tu krávu. No, že na to nemáme ani na boty. Nevadí. My půjdeme dál. A jdeme si nějaký dobrý plácek na postavení našeho baráku. Mohli bychom se ho postavit tady pěkně u řeky. Ale tady se mi líbí, že to je moc stromu a teď to kácet nebudu. Nějaká louka by se mi líbila. Ale tady spadají, co to tam... Tady spadlý strom, tak ho doděláme. A už bychom asi museli začít, měli začít stavět, protože nechci tu zase čekat, až nás zabije nějaký zombík, takže dřevo zase máme. Nevím, tady je zase řeka. Tady to nepůjde. Nevím. Tady je nějaká pjáž. No pjáž. Jenom písek. Jo, ten se nám potom bude hodit na ty skla. Takže natěžíme taky. No, na skla. Spíš na skla do baráku. Ne, to už je stone. Tak a ještě tady. Tak tady písek. Je ho tu docela dost, což se mi docela i líbí. Ale měli bychom spíš hledat ty ovce.
ještě tady tu jednu řadu. To už by nám mohlo možná i stačit. No, nevím, máme. Jo, to stačit bude. Když tak postavím něco menšího. Nebo ještě někde seženu. Hop. To je další spadlý strom. Hop. No. Kdyby jsme... Takovýhle to je pěkný. A možná, že to je voda. Kdyby jsme tady to dali do roviny, tak... Jo, tak tady postavíme náš barák. Nicméně já na tom mobilu můžu natáčet jenom 15 minut, takže já to tady stopnu a zatím to dám do roviny, takže zatím čas. Tak jo, takže jsem tady zpátky, už jsem to tady tak trochu nějak... No možná, že by jsem mohl tady ještě... No nějakou vilu zase stavit nebudem. Tady. My si teď koncepuje, jo, to jsou ty. Už máme jeden stack, takže kudy nechci. Jak to uděláme? Ještě tady to bych zničil a tak ještě tady to. Spíš. No, začnu tady odsaď. Čekat. Ne, tady nechci. Hop, hlína. Tady 1, 2, 3, 4, 5. Au. Další bude tady. 1, 2, 3, 4, 5. Ptám se, kde už je slunce. Ajaj, problém. Čekaj. Jo, je to dobře. Ne. Up. To musím rychle, počkej. Tady odsaď to postavím třeba 1, 2, 3, 4, 5. Au. Tady. Ne, tady ne. Měl bych se docela i chvátnout. Jelikož za chvíli bude noc a to já nechci. 1, 2, 3, 4, 5. 5, tak to už bychom měli. Nicméně máme jenom jednu ovci. Což je velký problém, ale hodně velký. Takže já nevím, já to možná přes tu noc pauznu. Nebo možná, že ani ne, protože za chvíli budu muset končit. Tak. Co? Tak? Už? Protože... Hej. Nechci, aby... No, abyste z toho videa taky něco měli, abyste se tady museli na tu hrozbu koukat. A ono už se stmívá, tak přemýšlím, jestli to... Ne, dochází dřevo. Problém. Ale co? My to vyřešíme. Uděláme tohle a tohle. A možná, že to nevyřešíme. Ne. Tak, nevyřešíme. Ale máme ještě hlínu. Proč tam sakra dávám teď to dřevo? Rychle. Tak, zase nevidím bloky. Já se tu teda rychle zaterasím a nevím. Nevím, jestli to mám pauznout a... Nevím, asi to teda už ukončím a v dalším díle se vám zase ozvu. Takže počkej.
takhle, abyste na mě viděli. Mám tu takhle nádherný skin telky. Není nádherná? Já nevím, takže nezapomeňte mi dát odběr. Napište mi do komentářů, co byste ještě chtěli, jestli na kompu to asi taky budu natáčet. Nezapomeňte tam dát like. No a napište mi tady do komentářů chyby, co jsem tady udělal. Sice já vím, žádná kvalita, ale pochopte, je to na mobilu. Takže nezapomeňte dát like. Nazdar.